Tak, milí přátelé, já bych chtěl poděkovat za pozvání do Blku expertů. Mám radost, že jsem mohl přijet a připravit si téma, které mi blízké. Já když jsem vlastně přemýšlel, jaké téma si vybrat, tak jsem si říkal, že by bylo možná docela dobré mluvit o něčem, co bych já možná ve vašem věku taky rád slyšel. A je to téma vlastně předsudků vůči podnikání a specificky vůči podnikání na volné noze. To téma je pro mě z velké části i osobní, protože pro mě ty předsudky hrály v mé vlastní nějaké podnikatelské dráze velmi významnou roli. A vzniklo to vlastně tak, že mý rodiče, když mi bylo asi 13 let, tak založili v Ostravě velmi úspěšnou firmu, která funguje dodnes. Je to výrobní firma a má skoro 100 zaměstnanců. A já, když jsem vlastně viděl jako teenager tehdy, co vlastně to jejich podnikání obnáší, tak já jsem se zařekl, že nikdy nebudu podnikat. Když jsem viděl, kolik to je nervů, kolik to je starostí, kolik je to vstávání raního, co všechno vlastně člověk zažije se zaměstnanci a tak dál, tak jsem si říkal, tohle fakt nikdy ne. Pak, když jsem zkusil pracovat pod nějakým šéfem, tak jsem zjistil, že to taky tak není úplně pro mě, že jsem spíš ten vůči typ, který si rád jako ty cíle a tak nastavuje sám. A dá se říct, že to podnikání na volné noze bylo pro mě takovou nějakou výslednou zlatou střední cestou. Ani v té době jsem ještě nebyl bez předsudků, ono dá se říct, že ty předsudky to nebyly jenom ty rodinné, ale vlastně dost to ve mně utvrdila i střední škola, kterou jsem studoval, což byla obchodní akademie. Byť na svou dobu velmi dobrá škola, tak byla orientovaná úplně maximálně korporátně, de facto drobné podnikání tam mělo jenom naprosto okrajový význam a tím jsem si utvrdil vlastně velice špatné představy o podnikání jako takovém. Dokonce i když jsem vlastně do podnikání vstupoval, tak jsem měl velké obavy sám jako podnikatel a to ani ne tak z toho, že bych nebyl úspěšný, protože v té době už jsem měl nějaké dovednosti, které byly na trhu velmi žádané, ale měl jsem obavy, které se týkaly víceméně toho, že to podnikání mě pohltí, že mi to vezme volný čas, že mi to vezme přátelé, že mi to připraví o koníčky, že to zkrátka sežere moji duši. Což se teda nestalo a já jsem se postupně vlastně propracoval přes ty předsudky, které jsem měl a jsou to z velké části předsudky, o kterých budu dneska hovořit a které si myslím, že možná i vám jako zakrývají tu cestu k podnikání. To, že budu hovořit o předsudcích, neznamená, že sám žádné nemám. Samozřejmě, že nějaké starší předsudky mohou nahradit nové a je to jako nekonečný proces, ve kterém se člověk de facto propracovává k nějakému poznání, takže jsem otevřený diskuzi a rád si s váma na konci popovídám k tomu tématu. Takže já jsem svoji přednášku rozdělil do dvou částí. Ta první je, ještě bych řekl jednu věc na začátek, důležitou. Já se vlastně posledních 10 let živím víceméně jako podnikatelský poradce, to je taková hlavní činnost vedle toho portálu na volné noze. A vzhledem k tomuhle zaměření se vlastně s těmi problémy v podnikání setkávám výrazně častěji, než je, řekněme, běžné u podnikatelů. Takže kvůli tomu ani nepatřím mezi lidi, kteří by nějakým způsobem malovali podnikání na růžovo. Mým cílem vlastně pro tuhletu přednášku není vám jako vás natchnout do podnikání, ale spíše vám ukázat realistický obrázek toho, co to obnáší, protože si myslím, jsem přesvědčený, že pro prvopodnikatele je ten realistický obrázek zásadní. Vědět, do čeho zhruba jdete a mít dobrou představu, protože jít podnikat je docela zásadní jako kariérní rozhodnutí. Takže mou ambicí je zkrátka představit vám ty předsudky, říct, jak to vidím a možná vás nějak pozitivně nasměrovat k tomu, abyste to podnikání přinejmenším zvážili. První část té mé přednášky bude taková trošku obecnější, je to takový úvod vůbec do podnikání na volné noze v nějakém kontextu. A ta druhá už se bude týkat takových těch každodenních starostí podnikatele nebo možná nějakých věcí, které vás zajímají čistě v osobním životě. První předsudek, být na volné noze je jen přechodná moda.
Jsou tady vlastně v tom tvrzení dvě části, moda a přechodná. Jako můžu říct, že moda do určité míry to momentálně trochu je, k tomu se ještě dostanu proč vlastně, ale s tou přechodností to už tak žhavé není. Ve světě, vlastně hlavně v Americe, kde to dá se říct tak nějakým způsobem začalo, tak to, na volné noze, to podnikání na volné noze je na prudkém vzestupu od 90. let. Jako těch příčin bude pravděpodobně více, já osobně si myslím, že nejdůležitější příčinou je globalizace a nástup nových technologií, které nějakým způsobem liberalizovaly ten trh práce, umožnili mnohem více lidem dělat to, co je baví, dělat práci na dálku a tak dál. Když se podíváme na tu situaci, jaká je dnes, tak v Americe vlastně třeba Freelancers Union, což je zdaleka největší organizace, která združuje nezávislé profesionály, má přes nějakých 230 tisíc členů, tak uvádí, že na volné noze je momentálně v Americe 30% pracovní síly, 30% pracujících, což je asi 40 milionů lidí. To znamená obrovská masa lidí. Já když tohleto číslo někde řeknu, třeba na přednášce nebo tak, tak jako lidi tyho se zamýšlejí, je to vůbec možné, ale byť tam jsou určité problémy s metodikou, jak to číslo vůbec stanovit, tak řekněme, že jsou, že ty odhady jsou poměrně přesné, a to z toho důvodu, že existuje řada nezávislých odhadů, které jako docházejí k podobným výsledkům. To znamená, že třeba globální analytická společnost IDC, která se nezabývá jenom čistě podnikáním na volné noze, ale obecně trendy v ekonomice, v podnikání, tak ta tvrdí, to je výzkum z roku 2001, že na volné noze je 30% Američanů a že do roku 2015 bude na volné noze celosvětově 1,3 miliardy lidí. Převážně v Severní Americe, v Evropě a v Asii. Zároveň existují další odhady, samozřejmě už s menší nějakou mírou jistoty nebo přesnosti, které tvrdí, že kolem roku 2020 by mohl vlastně ten podíl freelancerů, nezávislých profesionálů na tom americkém trhu práce dosáhnout 50%. To znamená, jsou to obrovská čísla a téměř vůbec se o nich nemluví. Jako samozřejmě u nás teda. V Americe to, nebo na západě to bylo velmi podobné. A myslím si, že to má ten důvod, že vlastně freelancery, lidi, kteří jsou na volné noze, byť je to obrovská skupina, tak po nikom víceméně nic nechtějí. Nikde nestávkujou, nedožadujou se žádných speciálních zákonných opatření a proto se vlastně i v Americe docela dost používá termín tichá revoluce, který vlastně naznačuje, že na tom trhu práce se děje něco zásadního, ale nemá to nějaké dramatické průvodní jevy. Celý tady tenhle ten fenomén samozřejmě jako zkoumají i sociologové a lidi, kteří vlastně obecně se zabývají tím trhem práce. A fakt je ten, že ve světě je tady tohleto, vlastně ten posun k té práci na volné noze a k těm volným pracovním úvazkům už brán jako hotová věc, jako nový status quo. To znamená, že prostě i třeba přední experti, kteří se tím trhem práce zabývají, tak dneska hovoří o tom, že tou novou střední třídou v tomhle tisíciletí vlastně už de facto přestávají být ty bílé límečky vlastně těch korporátních zaměstnanců, ale jsou to lidi, právě lidi na volné noze, lidi, kteří zakládají startupy, kreativní profesionálové, prostě lidé, kteří nějakým způsobem tíhnou k podnikání v různých formách. U nás, řekněme, jako to vnímání je trošku opožděné, ale myslím si, že už se to jako mění, k tomu se taky ještě dostanu. Co bych ještě vlastně zmínil u tady tohohle úvodního bloku, je to, že samozřejmě to podnikání na volné noze, tím, jak je to velký fenomén, tak má i nějaké stinné stránky. A je dobré je tady zmínit v nějakém tom společenském kontextu. Třeba levicoví intelektuálové, jako třeba Noam Chomsky nebo náš Jan Keller, tvrdí, že vlastně to podnikání na volné noze, tím, jak vlastně ti lidé jdou z těch zaměstnání do těch neukotvených volných úvazků, takže de facto zvyšuje to jejich nejistotu v životě a že to vytváří ve společnosti nějaké latentní pnutí. Myslím si, že na tom rozhodně může něco být, protože, jak ještě ukážu později, vlastně ta distribuce, vlastně ta pestrost toho podnikání na volné noze je obrovská a jsou tam prostě lidé, kteří vydělávají relativně málo, ale fakt je ten, že téměř všechny průzkumy, které se dělaly mezi freelancery, tak ukazují, že tam je obrovská míra spokojenosti s tím stavem v tom jejich podnikání. To znamená, že
v těch průzkumech, které jsou, mám já k dispozici, tak takových nějakých 80-90% respondentů uvádělo, že jsou na té volné noze spokojnější, než byli dříve ve studiu nebo v zaměstnání. Což si myslím, že je docela jako velký argument proti vlastně té optice těch kritiků, že to je vlastně něco, co je pro tu společnost nezdravé. Ale pořád to beru tak, že to je otevřená věc. Nikdo neví, jak bude vypadat společnost, kde bude 50% lidí na volné noze. Ani já ne, ani nikdo jiný. Tak, pojďme dál. Velice rozšířený předsudek, nezávislý profesionál rovná se živnostník. To vysvětlení je tady celkem jednoduché a je dobré se ho naučit rozlišovat. Živnost je forma daná zákonem. Ta forma podnikání je prostě zákonem vymezená a jako můžeme přesně říct, kdo je živnostník a kdo živnostník není. Co se naopak liší hodně u živnostníků je přístup. Živnostník může navenek vystupovat jako firma, jako značka, může vystupovat na své vlastní jméno, může být de facto téměř zaměstnanec, což je u nás jako hodně rozšířený takzvaný švart systém, kde de facto zaměstnavatel přinutí toho bývalého zaměstnance, aby si založil živnosták a jako de facto je to nadále zaměstnanec, ale navenek se to tváří jako podnikání. To znamená, živnost je forma podnikání, ale těch přístupů je tam hodně. Kdežto to podnikání na volné noze je právě charakteristické tím přístupem a není charakteristické formou. To znamená, že formálně vlastně vzato ti podnikatelé nebo lidé na volné noze můžou podnikat na živnost, můžou podnikat na malou SRO firmu, můžou podnikat na smlouvy o dílo, můžou podnikat na, nebo to už bych tomu možná neříkal podnikání, ale pracovat na smlouvy o dílo, pracovat na dohody, můžou získávat prostě peníze přes autorské honoráře. To znamená, těch možností je tam relativně dost. To, na základě čeho vlastně nějakým způsobem se snažíme určit, co to je to podnikání na volné noze, tak to jsou vlastně ty vnější znaky, to je ten přístup. Těch vnějších znaků je poměrně hodně, to znamená, že se používají takzvané kruhové definice. Není to jedna jednoduchá definice, jsou to určité znaky, můžeme se na to dívat z různých úhlů. Já tady vyjmenuju ty nejběžnější, které vlastně ty nezávislé profesionály tak definují vůči tomu trhu. Hlavní úplně nejjednodušší znak, který já uvádím vždycky, je to, že být na volné noze znamená, že jste středobodem svého podnikání. To znamená, celé to vaše podnikání je soustředěno plně kolem vaší osoby a de facto navenek často ani není odlišitelné od vaší osoby. To znamená, že když bude někdo, střelím od boku, 30 let překladatel, bude se tou profesí hluboce zabývat, bude znám jako překladatel, tak de facto v téhleté době nebo v určitém čase neexistuje žádné oddělení mezi tím člověkem a jeho podnikáním. To znamená, ten člověk nenahlíží na to podnikání jako na něco vnějšího. To je prostě plně identifikován vlastně s tím, co dělá, s tou profesí. Další výrazný znak, který nezávislé profesionály charakterizuje, je to, že většinou podnikají na své vlastní jméno. Jsou výjimky, jsou třeba lidé, je to často na pomezí třeba podnikání a umění, kdy používají nějaký umělecký pseudonym. Jo? Dokonce jsou i marketéři v Česku, kteří používají pseudonym, třeba Karel Mindless Novotný, nevím, možná přenašel i tady, používají přezdívku, je to naprosto v pořádku, ale přesto můžeme říct, že drtivá většina nezávislých profesionálů dnes ve světě i u nás podniká na své vlastní jméno. Další hodně významný jako definiční znak je to, že převažuje nebo můžu říct, dominuje osobní kapitál. To znamená, že ten kapitál není hromada peněz, majetky, budovy a tak dál, ale majetkem je to, co ten člověk umí, jeho znalosti, jeho dovednosti, jeho vzdělání, jeho nějaké certifikace, oprávnění nějakou práci vykonávat. Tím kapitálem jsou jeho kontakty, jeho reputace. To znamená, když vstupujete do podnikání, máte už hodně dobrou reputaci, řekněme, z předchozího působení profesního. Je to váš kapitál. To vám vydělává další peníze. To znamená, je tam silná převaha tady těchto nehmotných věcí, které jsou opět vázány velice úzce na vaši osobu. Těch rozlišovacích znaků je víc, já do nich nebudu zabíhat, protože to bychom tady byli docela dlouho, no, těch znaků dalších je třeba 5, ale myslím, že to stačí na to, aby jsme jakoby se trošku naladili na to, co to vlastně ten nezávislý profesionál je. Že to není živnostník, že to je spíš někdo, kdo má určitý, specifický, velice osobitý přístup k podnikání. Tak, pojďme dál. Tak, točí se v tom málo peněz.
Taky velice častý omyl dá se vyvrátit velice jednoduše. A to tak, že ve skutečnosti v tom podnikání na volné noze figuruje jakési rozpětí. A to rozpětí je naprosto obrovské. Čím je vyspělejší ekonomika, tak to příjmové rozpětí je větší. To znamená, když se podíváme třeba do UK nebo do Spojených států, tak tam najdete lidi, kteří jsou na volné noze, de facto jsou to profesionální brigádníci, kteří se nechávají přes různé agentury najímat na nějaké krátkodobé joby, a tihleti lidi berou pár dolarů na hodinu. To jsou podle mě zároveň ty skupiny, kde třeba ten Chomsky jako vidí to riziko, že zkrátka tihleti lidé, že se o ně nikdo nepostará v budoucnu, a určitě to je do budoucna problém. Na druhou stranu jsou tam lidé, kteří de facto mají statut buď skutečných, anebo oborových celebrit, a to jsou lidé, kteří mají de facto příjem v řádu 100 tisíců až milionů dolarů ročně. Jejich podnikání osobní je řízeno velice profesionálně, oni často mají svoje agenty, mají reklamní smlouvy, de facto mají ten svůj osobní brand naprosto perfektně zmanagovaný, a tady těchto profesionálů je tam relativně dost. Mimochodem pro zajímavost, třeba celý Hollywood je z velké části stojí na tomhletom modelu, že ti lidé prostě jedou na svou osobní značku a nechávají se nebo vyhledávají jako projekty, ve kterých se můžou dále rozvíjet. Jsou na volné noze. Obecně taky se dá říci na základě průzkumu, které se dělali, že velmi výrazná většina lidí, kteří jsou na volné noze, tak je na tom lépe, než byli předtím zaměstnání. Některé výzkumy uvádějí 70-80%, to znamená, že na lidi, kteří mají méně peněz, než měli předtím, nebo mají stejně, připadá nějakých 20%. Samozřejmě z velké části tam podle mě spadají právě ti lidé, kteří se nechají de facto uvrtat do toho podnikání na volné noze přes ten švarc systém. Prostě de facto jsou k tomu podnikání dotlačení. To je jeden level. Pak je tady ale jeden další zásadní argument, proč vlastně je to srovnávání těch platů vlastně okamžitých těch zaměstnanců a těch nezávislých profesionálů naprosto fundamentálně mylné. A to je to, že když někde pracujete jako zaměstnanci, tak vy nemůžete v budoucnu profitovat z plodů své práce. Vy vytváříte hodnoty, které patří tomu zaměstnavateli. Na druhou stranu, vlastně člověk, který je nezávislý tvůrce, tak vlastně disponuje právy vlastně k tomu, co vytvoří. To znamená, on může to své autorské dílo dále licencovat. A nejde jenom o autorská díla, jde i o nějaké patenty, průmyslové vzory, jde o výrobní postupy nebo nějaké procesy, které si vlastně v tom podnikání sám vytvořil a zoptimalizoval a kterému akcelerují vlastně tu tvorbu hodnot nebo zisku. A to už vůbec nemluvím o tom, že ten člověk na té volné noze si buduje nějaké svoje business portfolio, to znamená portfolio věrných stálých klientů, kteří de facto, tam už to běží na té dlouhodobé spolupráci, a tam ten obrat se generuje úplně jinak, než u nějakých nových klientů, kde musíte vynaložit velké úsilí pro to, abyste toho klienta obsloužili, abyste si zvykli na jeho zvyky, potřeby a tak dál. To znamená, je tam vlastně poměrně velká disproporce mezi tím, co ten člověk na volné noze vydělává v začátku, čistě za svůj čas, a jak velká je ta část, kterou vlastně vydělává vlastně z těch sekundárních zdrojů, třeba za 10, 20, 30 let svého podnikání. To může několikanásobně převýšit to, co by byl schopný vlastně vydělat jenom, řekněme, prodejem svého času a odbornosti. Tady tenhle ten posun vlastně toho vnímání se dneska projevuje tak, že se objevují vlastně majitelé firem, kteří už jsou schopni otevřeně třeba přiznat, že to podnikání na volné noze má oproti i třeba tomu vést nějakou menší firmu s x zaměstnanci určité výhody. Takže třeba Honza Tichý, který vlastně vlastní firmu Medio Interactive, tak loni měl přednášku, ve které na dotaz vlastně z publika, jestli by tu firmu založil znova, a to je velmi úspěšná firma, tak řekl, že asi ne, že by šel na volnou nohu, živil by se jako konzultant a budoval by svůj osobní brand. Jako opravdu smekám před Honzou a jeho upřímností, málo kdo by to byl asi schopný říct takhle otevřeně, ale s touhletou optikou se setkávám stále častěji. To znamená, jsou lidé, kteří třeba mají malou firmu,
zavřou ji a prostě začnou třeba více budovat svoji značku, svoji osobní značku, svůj brand. Tak, pojďme dál. Další předsudek. Volnonožci nedosáhnou na velké zakázky. To je do určité míry pravda, ale na druhou stranu dneska už velice snadno mohou dosáhnout na klíčové lukrativní části těch zakázek. To znamená, že vlastně špičkoví odborníci na volné noze se dneska relativně snadno dostávají do velkých projektů na důležitých postech vlastně v tom projektovém týmu. A všechno to stojí na třech bodech. Na tom, že mají odbornost, na tom, že mají reputaci, to znamená, že mají jasně čitelnou profesní historii. Když je někdo do toho týmu přijme, tak už se o tom člověku ví, že má za sebou tolik a tolik projektů, že dělal tam a tam. To znamená, de facto po tom člověku, po tom profesionálovi jdete téměř najisto. A co je velmi důležité, ti lidé mají projektové kompetence. To znamená, právě proto, že ty velké zakázky se dneska dělají často na bázi projektového řízení, má to projektového manažera, je tam nějaký tým a ten tým by měl spolupracovat jako hladce, tak málo kdo tam chce člověka, který je špičkový odborník, ale neumí pracovat v projektovém týmu. To znamená, že tím se dostávám k další jako hodně důležité věci, že dneska na trhu práce, ať už je to trh podnikání na volné noze nebo pracovní trh, začínají výrazně být ve výhodě profesionálové takzvaného typu T. Ten typ T znamená, že člověk má nějakou odbornost, to je ta jako vertikální část, svislá část toho písmene T, a nad touhle odborností, hlubokou, co nejhlubší, pokud možno, má poměrně široký přesah, to je ta vodorovná část. Ten přesah, to je poměrně široké portfolio různých měkkých dovedností, právě projektových kompetencí, schopností třeba vést vyjednávání, schopností používat nějaké nástroje, nějaké kolaborativní. De facto každý profesionál si tam přidává to, co se mu do toho portfolia hodí. A tihleti lidé jsou obrovsky zvýhodněni. Velice pěkně o tom píše Daniel Pink ve své poslední knize To Sell is Human, kterou vám teda určitě můžu doporučit. Právě proto, že vlastně vysvětluje, jak klíčové tady tyhle ty dovednosti dneska jsou. To znamená, že zatímco dříve byli výrazně protěžováni odborníci, tak dneska prostě ti té profesionálové, bych řekl, že vydělávají až několikanásobně víc. Nadále ovšem platí, že vlastně ta nedostupnost těch velkých zakázek zůstává pro lidi, kteří jsou nespolehliví a neschopní. To znamená, je to o tom, že ten člověk, aby se dostal k těm velkým projektům, tak musí si tu svoji reputaci, to své jméno někdy dosti dlouho a systematicky budovat. Neflákat věci, dělat je pořádně. Tak, pojďme k dalšímu předsudku. Osobní podnikání není škálovatelné. Škálovatelné, tím je myšleno to, že de facto jste omezení svým časem a přesto se nehnete. Ten předsudek je částečně pravdivý u úplných začátečníků. Většina lidí, když začíná podnikat na volné noze, tak nemají zase tak velkou odbornost, takže třeba primárně prodávají svůj čas. Jo? Jinými slovy, je tam určitý strop, přes který je velice těžké se dostat. Nicméně, v těch pokročilejších fázích je to podnikání na volné noze škálovatelné naprosto perfektně a jsou desítky případů, jak u nás, tak v zahraničí samozřejmě stovky a tisíce lidí, kteří to dokázali a dělají to různými způsoby. Tím nejběžnějším, který uvedu, je to, že vlastně ten profesionál si drží svoje jádro podnikání, to je ta jeho hlavní odbornost, to znamená, udržuje se jako odborník v určitém oboru, získává lepší klienty, to znamená, to je, řekněme, takové to odborné jádro toho biznisu. A k tomuhle dělá jednu ze dvou věcí. Buď nějakým způsobem licencuje práva k tomu, co vytvořil, to znamená, tohle je běžné u kreativních profesionálů, kteří třeba vytváří grafiku, pak ji licencují, já nevím, do televize, do médií, nebo ji prodávají prostřednictví fotobank. Fotobanky jdou v posledních letech obrovsky nahoru, takže když budete sledovat třeba Petra Václavka a jeho blog o fotobankách, tak zjistíte, že jsou opravdu lidi, kteří de facto takhle vydělávají nějakým polopasivním způsobem stovky tisíc ročně. To znamená, to licencování, to je jedna cesta. A druhá, taky velmi běžná, jsou projekty. To znamená, že ten profesionál s tím vybudovaným jménem v oboru investuje svůj čas, své vědomosti, možná i nějaké peníze do nějakých startupů, do nějakých společných projektů. De facto vytváří a zakládá spin-off firmy nebo spin-off projekty. A
sem tam se nějaký z nich chytne a může z něho být samostatná firma, což mu ovšem nebrání, aby on nadále prostě si udržel tu svoji odbornost, to svoje jádro podnikání. To znamená, tohle je zdaleka nejběžnější model. Samozřejmě, že tady pořád ještě existuje i možnost firemní expanze, to znamená, že poměrně dost, hlavně teda v cizině, nezávislých profesionálů vnímá to podnikání na volné noze jako předstupeň k nějakému firemnímu podnikání ve větším měřítku. Je to asi 50%. U nás, bohužel, je to velmi málo, je to nějakých 20-30 z těch průzkumů, které byly, já nevím, z roku ještě 2010 nebo tak nějak. Buď je to chyba toho průzkumu, ale já si spíš myslím, že to je to, že v Česku se lidé toho podnikání firemního trošku bojí, oprávněně z toho důvodu, že ještě není tak jednoduché, jak by mohlo být. To znamená, že prostě to podnikání s těmi zaměstnanci není daňově a legislativně a administrativně ještě tak vyřešené, jak třeba v zemích, kde přece jenom k tomu založení té firmy je blízko. To znamená, myslím si, že i v budoucnu nás čeká vlastně to, že velká část těch nezávislých profesionálů v Česku bude třeba zakládat firmy, bude to pro ně takový odrazový můstek. Takže škalovatelnost. Pojďme dál. Práce na volné noze je méně cenná. Taky dobrý předsudek. Musím říct, že tenhle ten předsudek ještě do určité míry platí, protože jsou lidé, kteří tomu věří. Věří tomu třeba něčí babička nebo něčí maminka, která říká, no jo, ale Vašíčku, když si konečně najdeš nějakou tu práci a přestaneš být na té volné noze, to je takové nejisté, prostě to nikam nevede. Prostě ty předchozí generace tomu věřili oprávněně svým způsobem, to hnedka vysvětlím proč. Fakt je ten, že ta dnešní realita je jinde a to úplně zásadně třeba v zahraničí, kde prakticky každoročně britský premiér Cameron třeba gratuluje freelancerům k jejich dni a říká úplně jasně, že prostě děkuje podnikatelům a lidem, kteří jsou na volné noze, protože je vnímá jako engine, jako motor vlastně té britské ekonomiky. To znamená vlastně v zahraničí ti freelancery, vlastně lidi, kteří na volné noze jsou, tak mají velmi vysoký ten společenský status. Samozřejmě tím více, čím větší a vážnější jsou to odborníci. To znamená, absolutně to není vnímáno jako něco méně cenného. Je to vnímáno jako plnohodnotná kariérní volba, která není v žádným způsobem horší nebo méně cenná oproti třeba kariéře v nějaké korporátní sféře. Já bych se chtěl trošku více zabývat tou Českou republikou, tou naší realitou, protože ten případ Česka je velmi specifický a když se na to podíváme v nějakém trošku s odstupem, tak uvidíme, že ty předsudky mají reálné a jako smysluplné kořeny. V 90. letech totiž, když vlastně padl předchozí režim, tak lidi, kteří něco uměli nebo měli kapitál, tak to poslední, co by dělali, je, že šli na volnou nohu. Oni privatizovali, zakládali firmy de facto na úplně uvolněném trhu. Pardon. A tím se stalo, že na tu volnou nohu šli de facto druhořadní profesionálové. Často. To znamená, neříkám jako nějak méně cení, ale prostě lidi, kteří třeba byli méně průbojní, měli méně zkušeností. A tím se zároveň stalo, že zkrátka poškodili trošku tu reputaci těch soukromníků v těch očích veřejnosti. To znamená, ta 90. léta, kdo z vás si to pamatuje, asi ne moc tolik, ale byli výrazně orientovaná na firmy. Tehdy se to bralo tak, že firma je prostě ta lepší možnost. Velká změna vlastně nastala někdy kolem roku 2000, kdy vlastně dorostla nebo dospěla další generace profesionálů a někteří z nich, protože ten trh už přece jenom jako firmní už byl dost našlapaný v některých oborech, tak si řekli, půjdu na volnou nohu. Jako byli to absolutní průkopníci, výjimky. Když se na to dneska podívám, tak tihleti lidi jsou dneska často na prosté špičky svého oboru, protože 15 let de facto budujou svůj brand. Já vlastně patřím ke stejné generaci, hodně těch lidí znám osobně a jsou to jako úžasné osobní příběhy. Velice inspirativní. To byl ten čas vlastně někdy od toho začátku tisíciletí. Další velká změna přišla v roce 2008, kdy nastala hospodářská krize, nebo nejdřív finanční, pak hospodářská, a nastalo něco, čemu bych se nebál říct, jako exodus na volnou nohu. Vzniklo to tak, že vlastně hodně lidí, kteří byli zaměstnaní vlastně celý život a měli nějaké dovednosti,
a měli přesvědčení, že vlastně ty jejich dovednosti budou mít vždycky na tom trhu takovou cenu, aby je někdo zaměstnal, tak najednou zjistili, že to tak není. Že se nemůžou na ty zaměstnavatele spolehnout, že tu práci vždycky budou mít. Takže mnozí z nich, anebo jejich kolegové, stačí, aby to byl váš kolega, už vidíte, už to cítíte, že se to k vám blíží, tak vlastně skončil na ulici s hypotékou, s rodinou a teďka co dál, že jo? Samozřejmě někteří se velice rychle chytli, ono, ta krize nebyla tak hluboká, jak se to na první pohled jako jevilo, ale mnohým to stačilo, aby si řekli, ne, já se nebudu spoléhat na to, že ten můj zaměstnavatel bude na tom vždycky tak dobře, aby mi tu práci zajistil a já vezmu ten svůj, ty otěže té své kariéry do vlastních rukou. To znamená, že vlastně tam někdy můžeme hovořit o tom, že se to podnikání na volné noze začalo stávat modou, ale je to v podstatě sekundární efekt, řekněme. Jo. Ten, jako ten nástup toho podnikání na volné noze nebyl závislý na té krizi. Z mého pohledu, možná a i z vašeho právě, je hodně zajímavé to, co se bude dít teď. Já kdybych si mohl dneska vsadit, tak já si vsadím na to, že další fáze toho vývoje, toho podnikání na volné noze, bude taková, že v Česku, v generaci vás, vlastně lidí, kteří sedíte tady, bude čím dál tím více lidí na volné noze, kteří se přestanou orientovat na český trh. To znamená, budou to lidé, kteří budou mít perfektní jazykovou vybavenost a dříve či později budou mít klienty po celé EU. Takový profesionál bude dělat za úplně jiné peníze, bude dělat pro klienty v Anglii, v Řecku, v Itálii, ve Švédsku, kdekoliv bude zájem o ty jeho dovednosti. To znamená, podle mě, další velký krok vlastně, jak pro nezávislé profesionály, jak pro podnikání na volné noze, ale i pro Evropu, je vlastně integrace na úrovni lidí. To znamená, že my zažijeme možná něco, co nezažil nikdo v Evropě ještě, a to je nějaká prostě integrace té Evropy na úrovni vlastně lidských životů. To znamená, že už to nebude jenom spojený trh, ale že to bude postavené na tom, že prostě člověk se bude vnímat primárně jako Evropan a že bude žít, kde se bude chtít, jako třeba v Americe, a bude taky pracovat po celé Evropě, pro koho bude chtít. To znamená, je to můj tip, možná to tak nebude, uvidíme. Pojďme dál. Na volné noze uspějí jen ti nejlepší. Já se ještě napiju s dovolením. Tak, tady ta odpověď vlastně k tomuhle předsudku. Doufám, že se vám líbí ilustrace, to jsme vymýšleli s grafikem Mirou Skanderou, který je taky na volné noze a docela jsme se u toho nasmáli. Tady tenhle ten předsudek hodně závisí na tom, jak vnímáte úspěch. Pokud je pro vás úspěch pohádkově zbohatnout, dostěhovat se do Karibiku a tam strávit zbytek života, tak to je jasné, to prostě zdaleka není pro každého dosažitelné. Pokud bychom se bavili o tom, že úspěch je dělat poctivou práci za dobré peníze v oboru, kterému rozumíte a který vás baví, tak tohle to je zcela jistě dosažitelné pro každého zdravého člověka. To znamená, to podnikání na volné noze není loterie, ve které jednou za čas někdo vyhraje jackpot. Je to smysluplné racionální úsilí, samozřejmě jsou tam nemalé překážky, ale když je člověk vytrvalý, tak uspět může a taky uspěje. Stinná stránka tady tohodle je, že velká část těch prvopodnikatelů skutečně uspěje. Ono na poprvé je to docela těžké. Ono totiž v tom podnikání na volné noze, to nejtěžší období jsou první 2-3 roky. A hodně lidí prostě není schopno vidět vlastně za tenhle ten časový horizont, nebo prostě třeba nechcou riskovat, že by ohrozili třeba status své rodiny, nebo mají nějaké další obavy a de facto skončí s tím podnikáním na volné noze. Ale ten dopad vlastně není jas tak tvrdý, protože většinou tím, že to není kapitálově náročné, že ti lidi se nezadlužují a tak dál, tak to většinou znamená to, že se ten člověk nechá zaměstnat. A může to zkusit po čase znovu. Já vždycky, když školím, tak říkám, že vlastně úspěch na volné noze je dobré mít ze začátku nastavený na nějakou rozumně nízkou laťku. A tu laťku vnímám tam, že se udržíte na tom trhu aspoň 2-3 roky, nezadlužíte se, položíte základy vlastně svého dobrého jména,
a nějakých procesů, které později v tom podnikání vám umožní se více rozjet. To znamená, je to relativně nízká laťka, je snadno dosažitelná, pak teprve začnou vlastně se dít ty zajímavé věci v tom podnikání na volné noze a pak si samozřejmě tu laťku můžete sami nastavovat třeba do nebes. Ale fakt je ten, že tohodle úspěchu může dosáhnout opravdu každý zdravý člověk. To znamená, když to shrnu, díru do světa udělají jenom ti nejlepší, ale úspět může každý. Pojďme dál. Tak, teďka se dostávám do té druhé části, té své přednášky, kde se od těch širších témat bych se chtěl posunout k tomu, jaké to je na úrovni každodenního života, na úrovni vašich osobních ambicí, na úrovni vašich strategií, řekněme. A hned ta první se týká vaší kariéry. Je freelancing kariérní sebevražda? Hodně lidí tomu věří, protože vidí, že lidi, kteří odejdou na tu volnou nohu, takže se prostě pár let plácají v ničem a říkají si, tyjo, když já půjdu po škole na tu volnou nohu, tak jako nepřijdu tím vlastně všechny ty příležitosti, které mají ti moji spolužáci a jako tam nabídka. Jaké jsou ty obavy? Do značné míry jsou možná oprávněné, protože i v rámci nějaké literatury ke kariérní strategii, já bych třeba doporučoval So Good They Can't Ignore You od Cola Newporta, výborná knížka, se uvádí, že je docela rozumné po škole zkusit si pár zaměstnání, prostě se trošku otrkat. Ale já bych se tady chtěl bavit vlastně spíše o nějaké dlouhodobé strategii, to znamená z dlouhodobého hlediska. Je freelancing výhodný nebo není výhodný? Já jsem přesvědčen, že to není kariérní sebevražda, ale že to v mnoha případech, možná ve většině případů, je spíš kariérní spása. Proč? Z jednoho důvodu. Já už jsem vlastně naznačil, že ten status toho zaměstnance je hodně nejistý. Kromě toho, že ten zaměstnanec netěží vlastně z plodu své práce dlouhodobě, tak je tam další efekt, a to ten, že vlastně ten zaměstnanec přichází o reputační bonus. Probíhá to tak, velice jednoduše, v praxi, že ve většině firem, když se zaměstnanci něco extrémně povede, tak je to úspěch jeho šéfa a je to úspěch celé firmy. Když se mu to nepovede, nebo když se to někomu nepovede, když se něco nepovede, tak se většinou hledá konkrétní viník, na kterého by se to hodilo. A tenhle ten efekt, když se akumuluje 10, 20, 30 let, tak ti lidé v těch 50 letech, vlastně, kteří prošli tím jako několika zaměstnáními, tak jako ta obecná hodnota toho zaměstnance v 50 letech je opravdu velice nízká. On nepozbíral ten reputační efekt, pokud to není extrémně schopný člověk, který si de facto bude osobní brand nezávisle na firmách, ve kterých pracuje. A sami víte, pokud máte někoho takového v rodině, že po 50 hledat jako dobré místo, jako už je to skoro takové doprošování. A ti lidi jsou unavení a nejsou tím vzděláním schopni de facto konkurovat jako lidem, kteří projdou dobrýma školama a jsou draví a ještě nevyhořeli. A prostě je to zkrátka jako velmi nevyrovnaný boj. Oproti tomu, ten freelancer nejenže může těžit vlastně z plodu své práce, ale on těch 10, 20, 30 let si buduje portfolio klientů, on si buduje dobré jméno, on si buduje vlastně ten biznis od základu a on v těch 50 letech je na vrcholu. To znamená, je tam naprosto opačná ta dynamika toho vlastně té kariéry. Tohle to není třeba ještě vidět moc dobře u nás, protože my jsme tím, čím jsme prošli v těch 90. letech a po přelomu tisíciletí, tak to není tak patrné, ale velice dobře je to vidět právě na tom západě, kdy máte ty high profile profesionály, lidi, kteří mají obrovské příjmy a jsou to lidi, kterým je 50-60 a oni jsou prostě na absolutním kariérním vrcholu. Ale samozřejmě nebavím se jenom o celebritách, bavím se i o lidech, kteří prostě si budují svůj biznis a nejsou jako nějak obecně šířeji známí. Často jsou to lidé, kteří vypadají velice dobře, protože na volné noze se zkrátka musíte starat o své zdraví, musíte se starat o to, abyste byli v perfektní kondici, protože být nemocný znamená nevydělávat třeba, nebo nevydělávat tolik, nebo nějakým způsobem mít problémy vlastně vůbec s dokončováním těch zakázek. To znamená, ti lidé jsou většinou sebevědomí a zdraví,
A často podnikají do velmi vysokého věku. Nebo respektive neodcházejí klasicky do důchodu. Dělají, dokud je ta práce baví, i když třeba nemusí. Takových případů je spousta. My třeba na volné noze vlastně v katalogu máme překladatele pana Mandla, kterému už bylo 90 let. Jsem se s ním loni bavil a jako jsem se ho ptal, jestli vlastně chce ještě dál pokračovat, že mu to prožal. On říkal, jo, já určitě, mě to baví, já prostě pořád mám svůj klientelu, sice už jako 90 to zdraví, jako si to člověk musí víc lídat, ale stále to dělám, stále mi to baví. Pan překladatel s velkým P. Takže tolik vlastně k tomu, jak vnímám tu kariérní optiku. Myslím si, že podnikání na volné noze je velmi atraktivní kariérně. Tak, další. Je strašně složité nějak začít. K tomuhle bych řekl jednoduše, není, když si to nebudete zbytečně komplikovat. Hodně lidí plánuje sáhodlouze, přemýšlí roky, než se do nějakého podnikání pustí. Dá se to dělat jednodušeji. Ono vůbec, ta jednoduchost. Podnikání na volné noze je vlastně úplně nejjednodušší přístup k podnikání, jaký známe. Když si představíte nějakou pomyslnou škálu složitosti podnikání, tak na jednom konci jsou úplně ty nejsložitější formy podnikání, jaké známe, což jsou nějaké nadnárodní korporace, de facto složité konglomerace kapitálu, lidí, obchodních vazeb. A úplně na tom druhém opačném konci je podnikání na volné noze. To znamená, všechno je tam zredukováno na naprosté minimum. Nemáte umělou značku, máte jenom vlastní jméno. Nemáte kapitál, máte jenom to, co dovedete a to, co už máte v ruce. De facto je to tak jednoduché, jak to jenom může být. Tahle ta škála je hodně užitečná z několika důvodů. Já ji teda dost používám, nebo ji dost zmiňuji. Protože díky ní si můžete taky uvědomit, že vlastně, když se pohybujete po té škále, to znamená, za tím podnikáním na volné noze máte nějaké malé firmy, startupy, nebo řekněme podnikání umělců, které je hodně specifické. Žádný umělec nechce vypadat jako podnikatel. To znamená, tam je, zase se tam používají úplně jiné postupy. Tam je dobré si uvědomit, že vlastně v každém nějakém tom výklenku té složitosti nebo toho přístupu k podnikání se aplikuje jiný know-how. To znamená, pokud budete někdy uvažovat o podnikání, hodně důležité je brát ten know-how, který je relevantní k tomu, co chcete dělat, nebo k tomu přístupu podnikání, který jste si vybrali. Když budete zakládat startup, tak půjdete do nějakého inkubátoru nebo akcelerátoru, půjdete k lidem, kteří vás seznámí s investory nebo s lidmi, kteří obecně pomáhají těm startupům. Když budete chtít jít na volnou nohu, tak půjdete pro informace jinam. Když budete se chtít živit jako, řekněme, investor, budete mít peníze, které zdědíte, tak zase budete muset to know-how pro to své investorské podnikání čerpat jinde. To znamená, tohle je hodně důležité. Jinými slovy, podnikání na volné noze je velmi jednoduché a tohleto je umocněno v tím, že v Česku obecně je drobné podnikání hodně zjednodušeno. Oproti těm 90. letům dneska nákladové paušály, jo, prostě zredukovaná administrativa. To znamená, je opravdu velice jednoduché administrativně to podnikání vést. Je tady taky poměrně dost možností, jak mít legálně drobný příjem, aniž byste ještě zakládali živnost. Můžete udělat něco na smlouvu o dílo, na nějakou dohodu. Jo, prostě ty zákony jsou tomu už přizpůsobené. To znamená, není tady nějaká bariéra, nějaký vysoký práh, nějaká zeď, kterou byste museli začít přelézt, abyste začali podnikat. Co je hodně důležité v souvislosti s tou složitostí, je naučit se rozumět takzvané strategii malých sázek. Ta strategie, kterou teda hodně rozvíjí ten Cole Newport v tom So Good They Can't Ignore You, říká, že lepší než sáhodlouze plánovat a jakoby připravovat podnikání roky, je něco zkusit třeba na jedné, dvou zakázkách a zjistit, jestli mě to baví, jestli mám pozitivní zpětnou vazbu na základě té zakázky nebo té práce, co dělám, a jestli jsou za to lidi ochotní platit. A tahle ta strategie vlastně, která funguje tak, že de facto udělám krok, jde to, tak udělám další, jde to, udělám další, nejde to, vrátím se zpátky. Znamená, bez nějakých složitých příprav prostě člověk do toho jde, de facto takhle se dá začít ze dne na den. A je spousta lidí, kteří na volné noze začnou prostě tak, že uvidí příležitost, jdou do toho a neuvažují, jestli to je ještě podnikání, jestli to už podnikání, nebo jestli to je ještě nějaký náhodný kšeft.
To znamená, že prostě ten začátek je tam opravdu velmi jednoduchý a nejsou tady jako nějaké umělé legislativou dané bariéry, které by vám zabraňovaly podnikat. Ono právě i pro studenty je to velmi výhodné, protože tou strategií těch malých sázek se můžete velice rychle dostat mnohem lepší hodinovce, než máte třeba někde na brigádě. To znamená zkusit vyhodnotit příjem a odezvu a případně jít dál nebo se vrátit zpátky. Tak, pojďme k dalšímu předsudku. Musíte mít peníze a něco umět. K tomu můžu říct jako čistě prakticky jenom to, že obrovská spousta freelancerů, které já znám osobně, začalo podnikat bez peněz, uměli, něco uměli, ale spoustu se toho taky naučili rychle. Měli jenom to, co měli. To znamená, že měli třeba pracovní kout nebo studijní, pokud to byli studenti, měli svůj počítač, měli svůj mobil, měli nějaké znalosti, měli své koníčky a měli odhodlání prostě něco zkusit. To znamená, že prostě ta kapitálová nenáročnost je pro to podnikání na volné noze naprosto charakteristická. Samozřejmě i tady jsou výjimky, jo? Můžeme se bavit o nějakých řemeslnících, kteří potřebují vybavení a tak dál. Nechci, aby to působilo naprosto černobíle. Jsou přístupy k podnikání, nebo jsou obory, kde prostě ta kapitálová náročnost je větší. Ale obecně platí, že většina freelancerů má opravdu tu kapitálovou náročnost velmi nízkou. Je tam nízký ten práh. Je hodně dobré vlastně zamyslet se nebo spojit, hledat nějaký průnik mezi tím, co děláte rádi a za co jsou lidi ochotní platit. Ty možnosti se jako obrovsky zvětšují. Každým rokem jsou tady nové věci, které tu nikdy nebyly. Takže třeba pokud máte pronajatý byt někde v centru města, tak dneska přes Airbnb můžete hodit ten pokoj vlastně na Airbnb, trošku si vymazlit ten profil, protože tolik, kolik přes to Airbnb vyděláváte, to je server, který vám umožňuje pronajímat ten pokoj vlastně de facto turistům, kteří přicházejí ze zahraničí, tak chce to nějaké úsilí, ale velice nepotřebujete k tomu žádný kapitál. Můžete prostě jenom využít to, co už máte a dát to prostě na ten internet a nějakým způsobem z toho profitovat. Není to jednoduché, je to samozřejmě práce jako každá jiná, musíte se o ty hosty starat, musíte pečovat o to, aby byli u vás spokojení, ale funguje to. Jsou lidi, kteří vydělávají na tomhle na jednom bytě třeba 1000-2000 eur měsíčně v Praze. Moje přítelkyně má vlastně takhle byt v Ostravě, což je ještě menší město než Brno a taky to funguje velice dobře. Nebo jsou takové zvláštní věci, které k nám třeba ještě ani nedorazily. Teďka jsem třeba četl v rozhovoru s jedním futurologem nizozemským, velmi zajímavý rozhovor, vyšlo to pro týden, že v Nizozemí je služba, která umožňuje vlastně lidem, kteří vaří doma, navařit víc jídla a prodat ty porce, které mají navíc, s lidem, kteří si přes ten server vlastně u nich objednají. Nebo jim to dokonce doručí. To znamená, kdo rád vaří, může si třeba přivydělávat tady tímhletím. A těchto těch možností zkrátka přibývá. Ještě za jednu, abych doplnil, tak zmíním třeba Naučme se. Výborný český projekt, který de facto umožňuje předávat nějaké znalosti. Někdo třeba rád běhá, tak udělá kurz, jak se běhá. Stojí to pár stovek, ale ten člověk si naučí jakoby vytvořit kurz, systematizovat to know-how, předávat ho a je to výborná věc. To znamená, když to shrnu, ve skutečnosti to, co potřebujete, je hlavně čas. To znamená trošku si to promyslet, věnovat něčemu ten čas, že se v tom zlepším nebo to nějak zdokonalím, připravím si něco, ale ten čas je prostě klíčový. Hodně freelancerů vlastně říká, že vlastně to, co jejich hlavní investice, byla ta časová. Že se prostě něco naučili dělat, že si ozvládli nový program nebo proskoumali nějakou novou oblast. A ten čas máme každý. Všichni můžeme přestat na nějakou dobu sledovat TV seriály nebo prostě vynechat nějakou aktivitu, která je víceméně postradatelná a ten čas investovat do toho rozvoje toho svého podnikání. Pojďme dál. Žijete v nejistotě a stresu. Tohle je hodně závažný jako nějaký argument nebo nějaká závažná obava. Musím říct, že i u mě byla docela výrazná. Ono totiž podnikání je skutečně činnost, která obnáší nějakou vyšší míru nejistoty. A je taky třeba říct, že ta míra té snesitelné nejistoty závisí na povahovém typu a závisí na zkušenostech toho podnikatele. To znamená, já mám třeba kamaráda, který si vzal
poměrně dost velký úvěr a měl i velké náklady ještě k tomu. A úplně v pohodě spal, i když se mu třeba nedařilo v tom podnikání, což já bych třeba nedokázal. Prostě nemám tu toleranci k tomu riziku tak vysokou a jako podnikatel jsem konzervativní ve svých strategiích, nepouštím se do nějakých extrémně rizikových věcí, prostě každý máme trošku jinou povahu. To je jako dobré si taky uvědomit. Nicméně, pro vás je asi zásadní vědět to, že ta míra toho, té nejistoty v tom podnikání se dá výrazně snížit vlastně systematickou prevencí rizik. Což de facto znamená dvě věci. Jednak tvorba finanční rezervy, protože většina těch požárů se dá prostě spáchnout penězma, které si člověk našetří, uloží a prostě nešáhne na ně. A druhá věc je prostě předvídání takových nějakých krizových situací a jejich prevence. To znamená, pokud pracujete s počítačem, tak je to třeba zálohování dat. Pokud máte vybavenou kancelář a v ní prostě věci za 500 000, tak ta prevence je to, že ji zabezpečíte. Pokud máte pocit, že by vás mohla sklátit nějaká choroba, tak se pojistíte a tak dál a tak dál. Je to prostě poměrně široká strategie, kdy člověk identifikuje ta rizika, která se ho můžou dotknout a jedno za druhým postupně eliminuje nebo přinejmenším snižuje. V praxi je to tak, že většině podnikatelů se ta míra rizika vlastně díky tady této strategii časem stabilizuje na takové přijatelné úrovni, na takovém, řekněme, příjemném stresu. Takže ono to pak může být i docela jako zábava, i když to tak na začátek nevypadá. Znamená, každý si de facto stanovuje tu hranici toho adrenalinu, toho stresu, který chce prožívat sám. Kdo chce riskovat a kdo to chce prožívat, tak si to tak udělá, kdo ne, tak prostě buduje to svoje podnikání konzervativně a jako by více řeší ty situace, které můžou nastat. Pojďme dál. Pracujete z domu a ztrácíte kontakt s lidmi. Tak. Tohle je předsudek, který má zase kořeny v minulosti. Dříve, když to podnikání na volné noze nebylo tak rozšířené, tak ta práce z domu často osamělá, byla, bych řekl, často i nevyhnutelná. Hlavně na menších městech. Dneska si troufnu říct, že už je to jenom vaše volba. Jednak těch lidí na volné noze podstatně víc, to znamená přes komunity, jako je navolnenoze.cz nebo coworkingová centra a další sdružení lidí, kteří na volné noze jsou, tak se můžete vlastně napojit na lidi, kteří mají velice podobné, jako podobnou vizi toho, co chcou dělat, taky jsou na volné noze a můžete se s nima stýkat, můžete docházet do těch coworkingů. Mnohé coworkingy dneska mají kavárny, mají třeba centra, kde vám pohlídají děti, pokud budete mít děti, tak je to super, že prostě tam zajdete se svýma dětma a můžete si tam třeba pár hodin dělat nějakou práci. Těch coworkingů v Brně, v Ostravě, v Praze, Praha to je de facto obrovské město, právě v tom coworkingu. Praha se strašně rozjela, tam je těch coworkingových center možná 20 nebo už 30. Záleží, jak to počítáte, jestli do toho počítáte i třeba akcelerátory, jako kde chodí lidi spíš ze startupu. Ale každopádně tohle je obrovský silný trend všude ve světě a Česko není vůbec pozadu v tady tomhle. Ten coworking má strašně zajímavé aspekty. Třeba teďka jeden z největších nebo z takových nejnovějších trendů je coworkation. To se mi hrozně líbí. Jsou to v podstatě coworkingy v různých destinacích exotických třeba, kde je spojená to využití toho pracovního místa s nějakou rekreační nebo relaxační aktivitou. Můžou být i lokální, takže třeba v Bosnu je coworking, který je spojený s horolezeckou stěnou. Na Kanárech je vlastně surf office, který založil Slovák Petr Fábor a tam vlastně lidi přijedou, přes den si pracují ráno a večer si jdou zasurfovat a jsou z toho prostě totálně nadšení. A tohle je věc, která ty coworkingy zase posouvá úplně někam jinam. Mimo jiné, pokud jste neslyšeli o digitálních nomádech, tak to je taky věc velmi úzce spojená s podnikáním na volné noze. Je to obrovský trend celosvětově současně. Znamená to de facto to, že člověk, který pracuje primárně na počítači, komunikuje přes internet, tak si prostě vezme tu svoji práci a pracuje na cestách. Třeba měsíc nebo dva. My takhle jezdíme od roku 2008 a musím říct, že nás jezdí čím dál tím víc, je to fakt jako hrozně zajímavé a jsme i otevření novým nomádům, takže kdybyste někdy chtěli jet s námi, tak by stačí napsat.
To digitální nomádství je velice zajímavé, protože de facto děláte nadále svoji práci, ale zároveň u toho cestujete. Můžete jít kam chcete, kde je internet a kde se prostě dá nějak rozumně pracovat. Další věc, která je na tom zajímavá, je ta, že ti nomádi nejsou jenom lidi, kteří dělají od IT. Jsou to třeba lidi, kteří mají sezónní práci. To znamená, že si tam třeba jedou něco připravit, nebo to využijou částečně dovolenkově. To znamená, to, do jaké míry to bude dovolená a do jaké míry to bude práce, záleží jenom na vás. Jo, někdo si tam třeba pracuje jenom hodinku, dvě denně, že si vyřídí nějaké e-maily, aby úplně nestratil kontakt s tou prací, aby když přijede po třech týdnech domů, aby tam neměl hromadu e-mailů, které bude dva, tři dny vyřizovat. Takže někdo tam pracuje naprosto regulárně, 8 hodin denně a pak se baví, prostě zajde si večer na pláž nebo do baru, jak chce. Takže takové spojení práce a cestování. Jinými slovy, ono to práce dneska doma, osamělé při svíčce, už to moc na té volné noze nefunguje. Už to je minulost. Tak, pracujete pořád po nocích i o víkendech. Taky předsudek, který velice často slýchám. Můžu na to říct pouze jedno. Pokud takhle pracujete, tak to děláte buď proto, že vás to baví, nebo neumíte řídit svůj čas. To znamená, že je to hodně to vychází z toho, že ta svoboda podnikat zpočátku hodně narušuje rutiny. To znamená, pokud měl člověk nějaký režim, chodil do práce, kde mu někdo řekl, musíš tam být do tolika, tak najednou ten přechod na tu svobodu tohoto úplně rozbije a ti lidi většinou trvají pár měsíců a některým až let, než prostě ty svoje pracovní návyky dostanou opět do nějaké podkontrolu, do nějakého režimu, který jim vyhovuje. To znamená, že ten začátek jako docela dost připomíná takové ty studentské roky, jo? Kdy člověk jako má ty chvíle manie, jo, když se prostě maká na zakázce, prostě jo, od nevidím do nevidím, a pak má prostě období, kdy prostě kalí a jako úplně to pustí. Tohle to nicméně se nedá dělat moc dlouho, takže dá se říct, že většina těch špičkových profesionálů si najde svůj režim. Dokonce jsou lidi, Michal Kašpárek pro nás psal loni článek o pevné pracovní době, kteří mají regulárně pevnou pracovní dobu, jako by byli zaměstnaní. Prostě mu to vyhovuje, zjišťuje, že ten člověk zjistí, že je to pro něho efektivní, že dosahuje dobrého výkonu a dobrý výkon to vlastně de facto znamená i vyšší příjem často. To znamená, že dost lidí vlastně si ten režim najde, pracují v souladu se svým biorytmem a jako nemají to nařízeno zhora, prostě někdo pracuje v noci, někdo přes den, někdo dopoledne, někdo odpoledne. Tak to je. K tomu bych možná ještě dodal, že pokud pracujete pořád a nechcete, tak to většinou znamená, že jste levní, je třeba zdražit. Tak a poslední předsudek, máte absolutní svobodu. Dost lidí si to takhle představuje, protože když někomu říkám, že jdem někde na nomádskou dovolenou nebo tak, tak si říká, tyjo, ti si jezdí po světě a nic nedělají, vůbec to není pravda. Na volné noze máte podstatně větší zodpovědnost, než má průměrný zaměstnanec. Vy vlastně de facto musíte to podnikání mít tak nějak jako v povědomí, ať už jste na dovolené nebo doma, musíte prostě myslet na to, že ten klient něco potřebuje, to znamená, máte zodpovědnost vůči svým klientům, máte zodpovědnost vůči svým obchodním partnerům, vůči své rodině, ale i vůči sami sobě, protože jste si třeba něco přece vzali. To znamená, že já vždycky říkám, že ta svoboda jako je vykoupená jako těžkou závazkovou dietou. Závazková dieta znamená, že vlastně každý závazek, který ve svém podnikání přijmete, ať už je to nějaký smluvní závazek, nebo nějaký slib, nebo někomu slíbíte, že budete držet 5 let stejnou cenu, nebo uděláte jakoukoliv jinou nepromyšlenou věc, tak sem vytváří závazek. A když se ty závazky naakumulují, tak najednou zjistíte, že v tom podnikání nemáte zase až tak velkou svobodu, že jste tam slíbili tohle, tam jste slíbili tohle, tam jste si nenaplánovali dobře svůj kalendář. A najednou zjistíte, že ta svoboda se kolem vás jako docela dost omezuje. To znamená, svoboda ano, ale je to tak trošku vydřená svoboda. Musíte prostě držet tu dietu, aby ta svoboda fungovala dobře. Tady ještě bych možná taky zmínil, že ta svoboda je spojená vlastně i s penězi, protože pokud potřebujete vydělat nějakou částku a jste málo ohodnocení, tak zkrátka pracovat musíte, abyste si ji vydělali.
To znamená, je to i taky o tom, jak vysoko vlastně v té profesi se nacházíte, jak velcí jste odborníci, jak dobře jste schopni ten svůj čas nebo ty své služby prodat. Jinými slovy, ve výsledku to podnikání na volné noze není ani tak absolutní svoboda. Je to spíš, já bych to řekl, taková flexibilita, že si můžete ten čas ohýbat podle svých potřeb a jako relativně dost velká volnost, ale absolutní svoboda bych to nenazval. Tak, a tady na závěr taková výzva. Chtěl bych vás motivovat k tomu, ať začnete podnikat ještě při studiu, protože právě to období, ty roky studia, kdy má člověk relativně dost času, je podle mě na rozjezd toho podnikání na volné noze naprosto ideální doba. A lidi, kteří to udělali, je jich poměrně dost. Dokonce jsme vydali na blogu na volnenoze.cz i článek Kuby Krčmáře, nebo Kuba Krčmář tam má přednášku, já tam mám článek, kde jsou nějaké ty hlavní první kroky nastíněny. Tak těch lidí je docela dost, kteří tohleto udělali a nikdy toho nelitujou, protože je to obrovský kick nebo obrovský našlápnutí do toho života, když člověk de facto ještě na škole si rozjede biznis, ve kterém po té škole může pokračovat, ale nemusí. Může klidně se nechat zaměstnat a jít třeba jinou cestou. A tím bych taky možná i to tak nějak uzavřel, že to podnikání na volné noze nebo obecně podnikání není automaticky lepší volba kariérní než jako než zaměstnání. Je to prostě jenom volba, která byla dlouho okrajová a teď se dostává více na výsluní, nebo snažím se dělat kolem toho osvětu, ale nepovažuji za automaticky za lepší. Takže to je asi tak vše, co jsem chtěl říct. Pokud by vás zajímaly nějaké praktické věci, tak na blogu navolnenoze.cz je spousta článků tematických k těm jednotlivým okruhům. Případně pořádám i nějaké školení, takže můžete se přihlásit, budu rád, rád se s vámi uvidím. Takže díky za pozornost a pokud máte nějaké dotazy nebo do diskuze, tak jsem připraven. Já jsem na volné noze tak víceméně od roku 99. Takže teď už to je nějakých 15 let. Dělám jako poradce podnikatelský, se zaměřuji i na firmy. Ale jako největší slabost mám pro jako nezávislé profesionály a dá se říct, že úplnou specialitou mojí jsou jako takový ti high profile profesionálové, jako lidi, kteří jsou hodně velcí odborníci, ale nemají třeba vytvořený dobře ten svůj osobní brand a ani neví, nebo nechcou se tomu věnovat, takže to jsou lidi, se kterými spolupracuju velmi rád. Takže to je jako můj jako srdeční záležitost. Díky za dotaz. Tak někdo další? Chtěla se ptát, jestli máte nějaké zahraniční klienty. Pár mám. Ale právě, že já osobně bych se chtěl vlastně na ten evropský trh zaměřit až tak třeba za rok, za dva, protože myslím, že ta doba teprve nazrává. Jako. Ale musím říct, že protože o tom teďka i připravu článek, takže si dávám dohromady jako kontakty na lidi, kteří už teďka obsluhují ten evropský trh a jich, jako je jich hodně. Dokonce znám pár informatiků, kteří jsou de facto možná ve vašem věku, jim třeba 22, 23, a oni už když šli na volnou nohu, a to mě jako fascinuje, jo, protože vlastně vidět, jak velký je ten generační rozdíl, tak si řekli, já vůbec nechci dělat pro české klienty. A začali rovnou si hledat klientelu prostě v Americe, v Británii a tak. To znamená, já tam vidím jako obrovský posun jako v tom, že vlastně člověk opustil ten mentální rámec té předchozí generace, která si říkala český trh. A prostě najednou se začalo otevírat úplně mnohem širším obzoru. No. Díky. Tam byl nějaký dotaz? Na vaše největší konkurenty na českém trhu? No, jako v tom poradenství nebo takhle, v poradenství to funguje trošku jinak, jakože ta poradenská komunita není moc konkurenční. Jako de facto mezi poradci je poměrně velká solidarita a to je hlavně dána tím, že téměř každý se nějakým způsobem jako úzce specializuje. Takže já v momentě, kdy třeba u klienta narazím na něco, co přesahuje tu moji odbornost, tak de facto okamžitě jako doporučuji někoho, kdo tu odbornost má. Takže nevím, jako asi bych mi ani nenapadlo, že bych někoho vnímal jako konkurenta. Jo? Spíš se vnímám jako kolegové a velice dobře to funguje. Ono to funguje i
určitým způsobem jako negativně, že pokud se člověk jako konzultant jako nechová korektně, tak se to v té komunitě velice rychle rozkřikne a jako má pak problém ten člověk jako získat jako dobré klienty. No. Tak, někdo další? Zajímalo, jestli působíte v Praze, jako by jste tam, nebo jste z Ostravy? Působím tam poměrně dost, jako třeba vlastně v rámci toho projektu Na volné noze, tak jsme založili první evropský think tank pro nezávislé profesionály, to je taková celkem jako nová věc, to děláme od roku 2012. A to jsou takové uzavřené diskuzní skupiny, kde si vlastně freelancery mohou za zavřenými dveřmi vyměňovat jako názory, je to víceméně moderovaná diskuze a to probíhá třeba v Praze, v Brně i v Ostravě. Takže to takové kolečko těch setkání. Jsou to hodně zajímavé výstupy, protože tím, jak je to neveřejné a lidi mají pocit, že tam můžou mluvit opravdu otevřeně, tak i pro mě je tam spousta informací. Mimo jiné vlastně to, co školím, nebo to, co jakoby proběhlo částečně i tady na té přednášce, tak je vlastně, jako nejsou to nějak úzce, jako nějak moje názory, ale spíš je to syntéza jako názoru mnoha set profesionálů, se kterými jsem za těch posledních 10 let hovořil. Takže snažím se spíš jako systematizovat ty jejich zkušenosti do nějakého smysluplného celku. Ale poměrně dost odlišuju mezi takzvanými jako nejlepšími praktikami, což jsou věci, na kterých se jako řekněme většina těch nezávislých profesionálů už shodne. A pak jsou věci, které jsou jako kontroverzní a kde se hodně liší ty názory. Jo? Jako jak třeba nevím, dělat osobní sociální sítě nebo jako jak psát blog, nebo jo, jakoby jsou, jako, jsou tam velké rozdíly, takže v tomto ještě to know-how jako dělím na tyhle ty dvě oblasti. Ten váš projekt Na volné noze, to je víceméně jako popad. To je v tuto chvíli, je to nějakým způsobem ziskový, nebo to máte jenom na budování toho brandu a vlastně ty jo, tak tam... Tam vlastně registrace členská je placená, děláme nějaké školení, takže jako od začátku je to ziskové, prostě tak, abych to nemusel dotovat nebo tak. Takže je to, je to normálně nezávislý projekt, neberem žádné dotace nebo nic takového. Já jako podnikatel to považuji za věc takové nějaké osobní cti, vlastně dělat ty projekty, které pořádám tak, aby prostě byly soběstačné, aby třeba i generovali nějaký zisk. Jako 30% lidí na volné noze, takže se to zeptat, jaké jsou nejčastější ty profese nebo ta činnost, kterou vykonávají tedy na volné noze? No, to je dobrá otázka. Vlastně těch 30% je už zprůměrnované číslo, ale vlastně narazil jsem na nějaké odhady, že třeba v některých oborech právě jako je marketing nebo IT je to číslo ještě vyšší. To znamená, tam už se to třeba blíží těm 50%. Ale samozřejmě zase je třeba jako říct i tu odvrácenou stránku věci, že vzhledem tomu, že se to klasifikuje podle toho přístupu u nás stejně tak jako v Americe, tak ty odhady je třeba brát trošku s rezervou. Jako já si z toho odvozu ani ne tak to přesné procento, jako spíš to, jak velký přibližně ten fenomén je. Jako to, jestli to je 25% nebo 35%, to už je jako věcí právě té metodiky a hlavně toho, jako jak nadefinujeme vlastně toho nezávislého profesionála. Tady tenhle ten problém vlastně velice dobře, bych řekl, vyřešil Daniel Pink ve svůj, myslím, já nevím, jestli to byla jeho první, ale asi jo, knize, která se jmenuje Free Agent Nation, kde on vlastně se zabýval i dost podrobně těmi statistikami toho US Census Bureau a jako došel už vlastně v těch 90. letech v závěru, že vlastně to podnikání na volné noze je budoucnost toho amerického trhu práce a tehdy mu de facto nikdo nevěřil. Jako nikdo to nebral vážně, protože to znělo úplně absurdně, ale jako ta historie mu dala za pravdu a to je taky důvod, proč vlastně ten Pink dneska má jako velice vysoký jako reputační status, že když jako on dneska vydá knížku, jako třeba to To Sell Is Human, co vyšlo vlastně loni, ve které tvrdí, že vlastně de facto dneska, jak on říká, today everyone is in sales, že de facto každý jako musí přesvědčovat a prodávat, jako, že to je vlastně součástí de facto dneska téměř každé profese. On tam třeba uvádí příklad, že třeba doktor musí dneska se potýkat vlastně s informovanými pacienty. To dříve nebylo, prostě lidi neměli internet, ale dneska ten doktor musí prodat to, že je odborník a že prostě ten pacient se musí tomu podrobit. Takže to jsem teďka trochu odběhl, ale v podstatě dá se říct, že nejvíc vepředu jsou profese v oblasti marketingu, v oblasti IT, v oblasti lektorské činnosti, konzultací. Tam je opravdu, jako bych řekl,
že už se vyvážilo to, že polovina špiček toho oboru jsou de facto lidi na volné noze. Dneska už i u nás to tak je. Takže když se člověk podívá do oblasti, do tady těchto oborů, tak polovinu těch špiček jsou lidi z těch nejlepších firm a polovinu jsou prostě lidi na volné noze. Mhm. Kdo jste vlastně to procentuální číslo lidí, co dělá na volné noze a jak od 90. let se jakoby jsou lepší podmínky pro tady to i v Česku, aby člověk dělal na volné noze, tak jestli nebude časem problém tím, že když bude jakoby stále růst to číslo, a tak vy jakoby neplatíte daně, ne třeba přímo vy, protože vy vyděláváte, ale jakoby ti lidi na volné noze, kteří vydělávají třeba tolik, co je průměrný plat, tak neodvádí nic na daních, jestli to ten stát nezačne jako pak regulovat. Jako zase tady si myslím, že se můžeme jakoby podívat vlastně do zahraničí, jak to tam je. Ta změna je tak velká, že ta legislativa se přizpůsobuje dost pomalu. Jo, to znamená, že myslím si, že ani v Americe, kde jsou nejdál, takže tam není jako nějaká jednotná politika, jak se přizpůsobit tomu, že najednou je tady tolik freelancerů, tolik lidí, kteří de facto se starají sami o svůj život a prostě po nikom pokud možno nic nechcou. Ani jako intervence, ani nějaké dotace. A myslím si, že prostě ta rozumná legislativa se zavádí prostě tam, kde to nejvíc bolí. To znamená, že třeba v Americe, když viděli, že prostě je problém se zdravotním pojištěním pro tyhle ty lidi, tak zavedli de facto, nebo byla tam zřízena pojišťovna zdravotního pojištění třeba pro freelancery, což bylo umožněno nějakou speciální legislativu, oni na to mají ty bills vždycky. Když se objevil jiný problém, jo, tak to řešili zase jako akutně. To znamená, že nemyslím si, že dneska existuje nějaký stát, který je připravený na to, jako když to řekněme, dospěje do těch 50%, co se bude dít. Nemyslím si to. Myslím si, že obecně ta legislativa, a je to dobře, prostě my nechceme, aby byly zákony vytvářeny na základě nějakých momentálních hnutí, tak ona se pohybuje pomalu. Ona reaguje, řekněme, spíš reaktivně. Jo? A pokud jde o ty daně, myslím si, že v Česku je extrémně výhodné to zdanění vlastně těch živnostníků, ale není to tak zdaleka všude. To znamená, u nás prostě de facto člověk, který je na volné noze na živnost a jede na ten nákladový paušál, který má pravděpodobně 60%, tak platí velmi nízké daně. A mám-li odpovědět upřímně, myslím si, že to dlouho nevydrží. Prostě není to asi únosné. No. Jako, teď je to zkrátka výhodné, ale myslím si, že už i vlastně ty kroky té vlády, ve které Baudiš, tak vlastně naznačují, že chcou ty paušály trošku zredukovat a evidentně si uvědomujou, že tam jako unikají tomu státu nějaké daně. Ale i když se to daňové zatížení zvýší, tak to nebude nic skokového. Bude to něco, čemu se zase budou moct ti živnostníci přizpůsobit. A pak je tam ještě jeden faktor, který si myslím, že je taky významný, a to je to, že dneska každý stát jakoby má konkurenci jiných států. Dneska je velice snadné a jako dělají to lidi, co zakládají třeba startupy, že si nezaloží firmu v Česku, ale založí si, já nevím, ve Velké Británii. A tudíž, i když se to nemluví o tom veřejně, tak podle mě každý ten stát už dneska musí taky uvažovat nad tím, že když nastaví ty podmínky příliš přísně, tak mu zkrátka budou ti podnikatelé emigrovat. Oni budou žít pořád tady, ale tu firmu budou mít jinde. Takže je tam i, řekněme, na jednu stranu touha je ty lidi více zdanit, ale na druhou stranu zase tak rozumně, aby nevytvořili příliš nepříznivé ty podmínky pro to podnikání. To je takový jeden předsudek, že živnostníci platí nižší daně, používají paušály, ono to platí jenom pro určitou skupinu. Samozřejmě celá ta přednáška, co jste měla, se hodí spíš pro studenty a vysokoškolsky zaměřený lidi, kteří prodávají tu práci duševní, ale co se týče třeba řemeslníků nebo obchodníků, tak tam už může být mnohem výhodnější mít skutečné náklady,
než teda ten paušál. Samozřejmě. Jo. Mm-hmm. Takže stejně všichni jdou a pokud jsou plátci DPH, tak stejně tu evidenci musí vést. Jo. Takže ono to je jako opravdu velice diskutabilní o tom, že ten živnostník platí nižší daně. Jo, mnoha jako je to účel autorizace. A podporují to samozřejmě hlavně socialisti, kteří se tak jako snaží získat mezi zaměstnanci svojí stálou základnou voličskou a tak třeba prezentují tabulky, které jsou naprosto zkreslené, jo. S mládek a to mělo nesmyslí. Tak ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku nebo cokoliv? Já jsem de facto začínal jako kontraktor a nebylo to věcí rozhodnutí, byla to věc náhody, takže já jsem vlastně odjel na konci 90. let do Španělska v podstatě na blind, že jsem zbalil baťoch a řekl jsem si, že tam nějakou práci najdu a byť jsem teda původně jako bych chtěl spíš dělat nějakou manuální práci a tak prostě si užít slunce a tak, tak jsem vlastně skončil ve firmě, ve které jsem vyvíjel vlastně oborový portál. Prostě v podstatě webový server pro profesionály v oblasti průmyslového vyhřívání a ventilace a tak. A byla to hodně zajímavá zkušenost, jako hodně jsem se na tom naučil a byla to právě taková ta práce, kdy de facto je to na pomezí právě toho podnikání a na pomezí toho zaměstnání. Kontraktor. Tak přátelé, já vám ještě jednou děkuji za pozornost, bylo mi ctí tady přijet a díky.